Tak tomu říkám laker. A já nevím, jestli jsem to natočil. Já už jsem ho viděl v té zdi, ty vole. Ty krásno. Ale to je to jeho štěstí tohle, to není možný. Kdybych tam byl, jak jsem v tom. Uvidíme, jak z tohohle, já jsem s tím ještě nenatočil.